Tak opět dobré odpoledne. Vítám vás na dalším bloku expertů a je to vlastně třetí blok ze tří, který máme ještě před sebou. Tady rezonuje, tak já to potom stlumím ten zvuk. Dneska se trošku zase vrátíme k tomu knihovnictví v kontextu, který je společensky a oborově hodně aktuální. A dovoluji si přivítat mezi námi paní magistru Kateřinu Nekolovou, kterou mnozí z vás určitě znají, protože je to vlastně vaše bývalá spolužačka z oboru, protože je vlastně absolventkou UISKu, našeho spolupracujícího pražského kolegiálního pracoviště. A Kateřina Nekolová momentálně pracuje vlastně v Knihovnickém institutu Národní knihovny a kromě toho, že zůstala v tom knihovnictví ukotvená tímto, tak učí také češtinu vlastně cizince, což souvisí s její činností, o které vám tady dnes bude povídat. Tématem bloku jsou knihovny v kulturně různorodé společnosti, tak doufám, že je to téma, které vás bude zajímat a na které se zase naváže bohatá diskuse, která doufám, že proběhne, tak jako vždycky v rámci bloku. Předávám Kateřině slovo a přeji vám, abyste si tu hodinu a půl užili a načerpali vědomosti, zkušenosti, nějaké zážitky. Dobrý den, děkuji za přivítání, za pozvání. Jsem velice ráda, že jsem opět tady v Brně, mám to tady moc ráda. A přišla jsem vám říct dneska něco o fungování veřejných knihoven, převážně v kulturně různorodé společnosti. Já jsem se tady tomu tématu začala věnovat, když jsem studovala v Berlíně. Tam jsem si všimla, že knihovny nabízejí různé služby pro nově příchozí migranty a tam to bylo opravdu všude přítomné téma. A potom jsem to rozvíjela ve své diplomové práci, kde jsem se věnovala jazykovému vzdělávání v knihovnách. Pak jsem žila nějakou dobu v Kanadě, kde jsem se ještě utvrdila v tom, že knihovny opravdu v téhle problematice mohou hrát důležitou roli. A momentálně tedy, jak bylo řečeno, pracuji v Národní knihovně a zároveň se tomu tématu věnuju v rámci doktorského studia na UISKu. Tak, o čem dneska budeme mluvit? Bude to o vztahu knihoven k aktuální společenské situaci, jestli vůbec v tom nějakou roli mohou hrát. Bude to o kulturně různorodé společnosti a o tom, co to znamená. O rovném přístupu, o kterém jste možná už mluvili v rámci třeba bezbariérové knihovny. O tom, co můžeme změnit. O tom, co můžeme změnit v naší komunikaci. A na závěr vám řeknu něco k současné situaci, co se zrovna teď v tomhle oboru děje. Tak. A možná na začátek, abych taky měla představu, ke komu tady dnes mluvím, tak bych se zeptala, jestli si myslíte, že knihovny hrají nějakou roli v řešení sociálních problémů, jestli mají nějakou politickou zodpovědnost, nebo jestli tahle ta témata pro ně vůbec nejsou a měli by se spíše věnovat opravdu provozu té knihovny a literatuře, zpřístupňování informačních zdrojů. Tak, kdo si myslí, že knihovny mají nějakou politickou zodpovědnost, tak prosím zvedněte ruku. Super. A kdo si teda myslí, že vůbec by se politice nebo současnému společenskému dění věnovat neměli, tak zvedněte ruku. To menšina, ale pořád jako docela dost lidí si tohleto myslí, tak uvidíme, k čemu dojdeme a co vám k tomu budu moci říct. Tak. Jak se dá předpokládat, já si myslím, že knihovny nějakou politickou roli mají nějakou komunitní roli a to, když vlastně budují tu svou komunitu, znamená, že budou se věnovat všem těm členům té společnosti a všem těm problémům, které se tam objevují.
Jako příklad z historie bych uvedla třeba tady ukázku z projektu Praha rozdělená a sdílená, to je teda pražský projekt, já doufám, že nebudu moc pragocentrická, jak bývá mým zvykem. Tak v rámci toho projektu byly ukázána místa, která hrají nějakou roli, hrály třeba v minulosti, v souvislosti třeba s nacismem, a městská knihovna tam je jako jedno z klíčových míst, které hrálo roli před druhou světovou válkou a fungovali tam uprchlíci a byly jim tam poskytovány nějaký prostor a byly jim tam poskytované nějaké zázemí. Ze současnosti si můžeme uvést příklady nějakých třeba zahraničních spolků, které sami sebe nazývají přímo radikálními a věnují se opravdu té politice a nějakému politickému pojetí knihovnictví. A z budoucnosti si můžeme uvést třeba koncepci pro rozvoj knihoven, novou koncepci, kde opravdu je přímo deklarováno, že ty knihovny mají být nějakým demokratickým prostorem, mají být zázemím pro ty občanské skupiny a mají se tam řešit ty lokální problémy a místní potřeby, což je politika. Možná si říkáte, jestli teď zrovna je vhodná doba pro řešení nějakých takovýchhle věcí v knihovnách, jestli by se neměla spíše řešit třeba digitalizace nebo zpřístupňování informačních zdrojů, to si říkáte vy, jo? Dobře. Tak, já bych zmínila třeba kampaň Hate Free, která otevřela tady tu diskuzi a bylo tam jasně vidět, že je potřeba tady tu otázku v knihovnách řešit. Nevím, jestli jste to zaznamenali, některé knihovny se k té kampani Hate Free připojily. Předpokládám, že víte, o co jde, když jste tady měli jste tady i zástupce tady té kampaně. A jiné knihovny je za to, řekněme, odsoudily a přitom třeba používali nějaké i argumentační fauly, které jsou přímo v rámci té kampaně zdůrazňovány. Tak, no ale vlastně se otevřela ta diskuze o tom, jestli ty knihovny mají nějakou politickou zodpovědnost nebo by měly být vysloveně apolitické a nějak se k tomu současnému dění nevyjadřovat. Na akademické úrovni se to téma také řeší. Mohu jmenovat třeba studentskou konferenci Bobcats, kterou taky všichni znáte, protože předchozí ročník probíhal tady v Brně. A tam vítězný příspěvek se věnoval vysloveně roli francouzských knihoven nebo postoji francouzských knihoven mezi svobodou projevu a neutralitou kulturních institucí. Takže téma velice příbuzné tomu, o čem já tady mluvím. A zároveň třeba vítězný poustr se zase věnoval terminologii v oblasti LGBT. Takže zase téma nějaké sociální. I téma celé konference tedy se vztahovalo k demokracii. Stejně tak třeba konference ECIL, kteří se také studenti z Brna účastnili, tak se věnovala tématu inkluzivní společnosti. Takže opět nějaké společenské téma. Ale stejně tak třeba na výroční konferenci IFLA bylo mnoho příspěvků k podobným tématům, k tématu migrace, k tématu rasismu a tak dále. V New Yorku se konala přímo konference na téma knihoven rasismu, antirasismu. Ale taky k tomu měla seminář k systematickému rasismu v knihovnách. Takže tohle téma se řeší i na odborné úrovni, na akademické půdě, dělají se k tomu i výzkumy. A
je to tedy téma, které aktuálně i v tom odborném světě rezonuje. Já se tedy zaměřuji na tu kulturně různorodou společnost, na nějaké otázky spojené s migrací, s rozmanitostí kultur a jazyků. A tady v tom oboru zatím nepanuje úplně jednotná terminologie, alespoň v tom českém prostředí. Existují různá pojmenování vůbec tady toho oboru. Například IFLA používá termín knihovnické služby pro multikulturní obyvatelstvo a má speciální sekci IFLA. Možná by se dalo mluvit také o inkluzivních knihovnách, ale to už by byl termín poněkud širší. Potom já ráda používám termín knihovnické služby pro jazykové a kulturní menšiny. To vychází trochu z australské terminologie, kde se používá cult communities jako kulturně jazykově rozmanité komunity a služby pro ně. Tenhle termín je poměrně korektní, ale nepříliš praktický v běžné řeči. Knihovnické služby pro migranty a menšiny, tak to je jako jasné, ale zase to úplně přesně nevyjadřuje to, co bych chtěla, aby to vyjadřovalo, k tomu se ještě dostaneme. Knihovny v kulturní různorodé společnosti, tak to se mi zdá taky velice korektní. Nevím zase, jestli si pod tím každý něco představí. A interkulturní knihovnictví, to se používá především v německy hovořícím prostoru, v Rakousku, v Německu. A tam je to jako velice jasné, tam je to poměrně zakotvená ta terminologie. Tam to interkulturní má vyjadřovat to prolínání těch různých kultur, že nestojí jenom vedle sebe, ale nějak interagují. A takže tenhle termín se taky někdy používá. U nás možná už ta přídavná jména multikulturní, interkulturní mají nějaké zabarvení pejorativní. Takže někdy se od toho odklání. A nevím taky, jestli každému je to úplně jasné, co si pod tím představit. Takže nad tou terminologií zatím se ještě bádá a není rozhodně jednotná. Používají se různé termíny. Stejně tak, já si myslím totiž, že je velice důležité, jaký ten termín nakonec se vybere a jaká ta slova se používají. Pro nás ty slova jsou naše zbraň a můžou nám dát velkou sílu. Například už je to znát na tom, jak pojmenujeme ty lidi, o které se jedná, naši cílovou skupinu. U nás třeba se říká cizinci, což třeba pro mě vůbec nemá žádný přátelský nádech. Prostě cizinec je někdo cizí a bude cizinec na pořád a prostě je to někdo, s kým nemám nic společného. A třeba ve Spojených státech, tak tam se používá termín newcomer, jako někdo nově příchozí. A nebo to je spíš v Kanadě se říká newcomer. A tam ten člověk je nově příchozí 5 let, a po 5 letech už se vás nikdo neptá, odkud jste přišli, protože jste prostě součástí té společnosti, ty vaše problémy už máte vyřešené a jako už to nehraje žádnou roli, jestli jste se narodili v Tichomoří nebo ve střední Evropě. Ve Spojených státech tam se používá, třeba když jsou programy v knihovnách, tak se používá New Americans Program. Takže tam to zase mají na tom principu, že všichni jsme Američané a vy jste akorát noví Američané, když jste se třeba narodili někde jinde. A v Německu tam se používá menšin mit Migrationshintergrund a opravdu jakoby lidé s nějakým migračním pozadím, s nějakým migračním zázemím.
A opravdu to přesně vyjadřuje tu situaci v tom Německu, protože z výzkumu se ukazuje, že i ta druhá, třetí generace, především teda tam se jedná o pracovní migranty z Turecka, tak mají stále problémy. A mají problémy ve vzdělání. A přestože je to teda třeba druhá, třetí generace, jsou to lidé, kteří se narodili v Německu, vzdělávali se tam, tak v tom vzdělávání mají velké problémy a v osobním životě, v uplatnění mají také velké problémy. A může za to právě ten jejich nějaký migrační původ. A je prostě už samotné to pojmenování vyjadřuje opravdu tu situaci. Moc se mi líbilo ve Španělsku program pro v knihovně, který se jmenoval Otevřená knihovna, a tam se vysloveně mluvilo jenom o nových sousedech. Tohle jsou naši noví sousedé, potřebují pomoc tímhle a tímhle a můžou nám dát tohle a tohle. A vůbec se neřeší, odkud jsou, jestli mají pas nebo nemají, ale myslím, že tohle je poměrně jako vlídné pojmenování. Takže už ta terminologie může hrát velkou roli. Já třeba, když jsem žila v Německu, tak tam se ani nebo mě přátelé upozornili, že bych ani neměla používat termíny jako černoch, běloch, indián. A mně se to zdálo jako přehnané, ale časem, když jsem o tom jako přemýšlela, tak jako myslím, že na tom něco je a že opravdu černoch není černý, nikdo není černý a nikdo není bílý. A může to mít prostě nějaké nepříjemné asociace, ta pojmenování. Tak, to mluvíme tedy o té cílové skupině. Já už jsem trochu naznačila, že ta cílová skupina nejsou jenom ty migranti a menšiny. Ona je to možná jako to gro toho oboru, protože to jsou lidé, kteří, zvláště ty nově příchozí migranti, jsou lidé, kteří mají opravdu specifické potřeby. Pokud my v knihovnách mluvíme o lidech, uživatelích se specifickými potřebami, tak ty nově příchozí lidé, nově příchozí migranti opravdu většinou mají problémy, neznají jazyk, nemají prostě žádné zázemí, neorientují se, takže ty opravdu od nás jako nějaké specifické zacházení potřebují. Ale rozhodně nejsou jedinou cílovou skupinou toho oboru. A už samotná ta skupina migrantů je dost heterogenní. Máme tam zahraniční studenty, máme tam opravdu ty pracovní migranty, kteří pracují 12 hodin denně a posílají peníze domů. Máme tam ale i zaměstnance nadnárodních firem. Máme tam tedy nucenou migraci, uprchlictví, máme tam velice různé skupiny a každá z nich jako může být sociálně úplně někde jinde. A mít tedy odlišné třeba znalosti. Už asi všichni si uvědomili, že migrant neznamená, že bude chudý a nevzdělaný. A může to být úplně naopak. Další významnou skupinou jsou třeba etnické menšiny. U nás by se to vztahovalo především tedy na Romy, která ale třeba nevykazuje jako žádné administrativní atributy. Vy nemůžete jako identifikovat Roma, je poměrně složitá věc, mohli bychom tady jako o tom diskutovat velice dlouho, jak se identifikují Romové, ale především je to tedy na nějakém sebepojetí a to těžko zjistíte z občanky nebo z registračního formuláře. Takže tam jako je to poměrně, nemusí tam být žádný jako administrativní znak toho, nemusí mít cizí pas třeba. Taky tam patří určitě původní obyvatelstvo, to se nás netýká, to se týká především Ameriky, jak severní, střední, tak jižní, Austrálie. Tam opravdu se knihovny tomu tématu věnují. Ale může to být i třeba smíšené rodiny, nebo právě ta druhá, třetí generace.
tam opravdu zase je to tak, že třeba ten člověk z té druhé generace už nemá jako žádné nebo nějaké charakteristické rysy, když se to netýká třeba vzhledu nebo nějakého exotického příjmení, ale jinak třeba vůbec nepoznáte, že ten člověk má rodiče, kteří nejsou třeba z České republiky, ale třeba on může mít opravdu jiné potřeby, může znát jiný jazyk, mít jiný mateřský jazyk a chtít číst v tom jazyce a tak dále. A určitě tam patří také lidé s rasistickými názory, lidé, kteří mají nějaké obavy z migrace, a patří tam vlastně všichni členové kulturně různorodé společnosti, protože ten proces integrace není jednostranný, ale vždycky oboustranný. A někdy si myslím, že je potřeba i více péče věnovat těm místním lidem, než těm nově příchozím. Takže oni určitě od nás taky něco potřebují a my jim máme co nabídnout jako knihovny. Tak. Když se zamyslíme nad nějakými výhodami knihovny, nad tím, proč je knihovna dobré místo pro integraci, pro nějaké budování kulturně rozmanité komunity a tak dále, tak bych jmenovala výhody, jako je třeba to, že knihovna je vždycky blízko vašeho bydliště, právě třeba nově příchozí migrant se nemusí orientovat v tom městě, může pro ně být poměrně komplikovanější se někam dopravovat, takže ta knihovna je vždycky, jak víme, u nás v České republice máme velice hustou síť veřejných knihoven, takže ta knihovna je buď ve vaší čtvrti nebo velice blízko ve vašem městě. Takže to je velká výhoda. Knihovna je pro všechny sociální vrstvy, pro všechny věkové kategorie. Opravdu se tam můžete setkat s někým, s kým byste se jinde nesetkali. Což je potvrzeno ve výzkumech. Stejně tak je potvrzeno ve výzkumech, že knihovna je pořád považována za velice bezpečné a důvěryhodné místo, což nám dává velký prostor. Můžeme tady na té image jako budovat a třeba se ukázalo i ve Vídni, mi říkali knihovníci, že opravdu třeba z těch arabských rodin mají trošku jako strach třeba o své děti, nechtějí je všude posílat a do té knihovny je klidně pouští s klidným svědomím a tam se nebojí. Knihovna je zdarma, alespoň tedy základní nějaké služby. Má přístup k informacím, což je velice důležité. Má možnost nabízet kvalitní informace v dnešním přeinformatizovaném světě. A může být takovým rozcestníkem pro ty migranty, třeba právě v Torontu, kde je až 50% tedy migrantů nebo lidí, kteří se narodili mimo Kanadu, tak tam mi řekli knihovníci, že zjistili, že opravdu ti lidé si najdou bydlení a pak jdou do knihovny. A ta knihovna už jim řekne, kam mají dát děti do školy, kde mají zdravotnické zařízení, kde můžou hledat práci, kde se můžou naučit jazyk. Takže ta knihovna je tam jako takový rozcestník a takový informační bod. Knihovna vzdělává, takže má velký potenciál ve vzdělávání, v jazykovém vzdělávání, v interkulturním vzdělávání, k tomu se dostaneme. Může spolupracovat. Právě to, že má ten image toho bezpečného, důvěryhodného místa, tak s ním každý rád spolupracuje. Ať už se jedná o neziskovky, ať už se jedná třeba o nějaké místní zastupitelstvo, nebo může se spolupracovat opravdu s málo předpokládatelnými partnery. Třeba v téhle oblasti
spolupracuje i se zdravotnickými zařízeními právě, nebo s církevními spolky, s krajanskými spolky a tak dále. Takže té knihovny se nikdo nebojí, jako by třeba měl možná nedůvěru k nějaké firmě nebo někoho, kdo by mohl mít nějaký ziskuchtivý záměr. A knihovna má za cíl budovat nějakou komunitu, má to být místo setkávání, takže, jak už jsem říkala, setkávání všech, kdo v té komunitě žijí. Zároveň jsou tam určitě i nějaké nevýhody pro tu knihovnu. Jako nechci to prezentovat jako růžový, úžasný záměr ty interkulturní knihovny. Jsou tam i bariéry pro knihovny. A to třeba to, že tam nechodí všichni, takže můžeme vzdělávat, ale nebudeme vzdělávat všechny. A chodí nám tam nějaké procento z obyvatel našeho města, tak proč by tam zrovna měli chodit ještě třeba migranti. Někdy má ještě ta knihovna image nějaké půjčovny knih nebo skladiště dokonce. A neočekává se od ní, že bude dělat nějaké věci navíc. Velkou bariérou může být i zřizovatel, protože zřizovatel je chlebodárce a někdy nemusí úplně souhlasit s tím, co děláme. A nebo to nemusí úplně správně pochopit. A což může být jako pro nás velká překážka. Je to také motivace zaměstnanců. Zaměstnanci někdy se cítí přetížení, opravdu mají hodně práce s běžným provozem knihovny a neví, proč by měli dělat ještě něco navíc. A stává se i třeba, že si stěžují ostatní uživatelé. Třeba se jim nelíbí, když tam vidí nějaký nápis v ruštině. S tím jsme se setkali. Je to také vzdělávání zaměstnanců, zatím třeba tohleto téma nepatří úplně do formálního vzdělávání, nebo tam není pevně zakotveno. To trochu souvisí s tím prvním bodem, že se neví o těch akcích v knihovnách, třeba se neočekávají, někdy ta knihovna nabídne něco skvělého, nikdo tam nepřijde. A oni potom jsou zase, nejsou motivovaní, tak to jde dokola. Tak. A vy už jste určitě mluvili o rovném přístupu, možná v nějakém výběrovém předmětu nebo tady v některé z přednášek. A ten rovný přístup, to je něco, co máme jasně dané. My tady můžeme jako diskutovat o tom, jestli máme dělat něco navíc nebo ne, ale ten rovný přístup, to je naprosto jasné z toho, z knihovnického zákona. Takže tam není vůbec o čem diskutovat. Na druhou stranu je to taková trochu utopická představa, protože ten přístup nebude nikdy úplně rovný a my se musíme spíše snažit ho udělat co nejrovnější. Co nejvíc ty překážky, ty hrboly na té cestě zmenšovat a tu cestičku ošlapávat. Někdy se může jednat o zjevné fyzické bariéry, jako třeba schodiště, které pro člověka třeba na vozíku je nepřekonatelná bariéra, ale někdy to můžou být i skryté jako psychologické bariéry a s tím se třeba setkáme i u těch migrantů. Když se tady dáme příklad nějakého novopříchozího migranta, novopříchozí migrantky, tak mezi tímhle člověkem a registrací do knihovny je několik bariér. Může to být bariéra kulturní, nebo spíše taková zkušenostní. Oni můžou mít, nemusí vůbec vědět, co je knihovna, nebo knihovny v jejich zemi původu třeba nefungují, fungují špatně, nemají tam žádnou novou literaturu, nebo je knihovna v jejich zemi spjata s politickou mocí.
A proto třeba v zemi původu se ta knihovna nevyužívá s tím, jako jsme se často setkávali s takovýmhle názorem. Takže ty lidé třeba vůbec nemusí mít žádný důvod přemýšlet o té knihovně jako o místě, které by měli navštívit. A když třeba se tohle překoná, od někoho se dozvědí, že knihovna je skvělá a že jim má co nabídnout, tak tam může být bariéra psychologická. A já třeba ráda uvádím příklad rozhovoru, který jsem dělala v Madridu a s Argentincem, který tam žil 16 let. A v Argentině se mluví španělsky, takže jako jazyková bariéra nebyla. Ten člověk tam žije v Madridu 16 let, takže je tam jako velice dobře zakotvený. Já jsem říkala, chodíte do knihovny? A on mi říkal, ne, nechodím. Vím, kde ta knihovna je. Často tam chodím okolo, ale docela by mě to zajímalo, ale nikdy jsem se tam jako neodvážil jít, protože určitě potřebuji nějaké zvláštní povolení, abych ji mohla využívat, protože to určitě jenom pro občany, jenom pro občany Španělska. Aha, tak a tak to samozřejmě není. V Madridu se můžete zaregistrovat, nepotřebujete k tomu ani trvalou adresu ve Španělsku a je to bezplatné a mají tam krásný fond a mají tam filmy a hudbu. Ale tenhle člověk se to třeba nikdy nedozví, protože si myslí, že tam vlastně není vítaný a že by to bylo jako administrativně nemožné, aby se tam zapsal. Ale když jsem mu tady to všechno říkala, tak vlastně říkal, no to je skvělé, já bych tam vlastně hrozně rád a ty filmy, to by mě strašně zajímalo. A kdyby jako tam na té knihovně bylo napsáno vítejte, tak bych tam hrozně jako šel, to bych se vůbec nebál. Takže jako to je ukázka typická té psychologické bariéry a to se nám opakuje často jako v podobných variacích, že ty lidé jako očekávají, že to není pro ně, že tam nejsou vítáni. Proto také je velice důležité, když ty lidi tam chceme dostat, tak jim pořád opakovat, že jsou tady vítáni, projevovat jim nějakou přátelskost a tak dále. Potom tam je obrovská jazyková bariéra, nebo může být, a třeba při té registraci už jde jenom o to, aby vůbec našli ten registrační pult, aby vůbec našli tu knihovnu, aby vůbec pochopili, co mají udělat, jak se vyplní ten registrační formulář. Ale to se dá všechno poměrně jako jednoduše překonat. Vy můžete použít piktogramy ve vaší knihovně, abyste pomohli s orientací. Vy můžete přeložit registrační formulář do jiného jazyka a pokud se vám třeba nechce, tak vy můžete jenom vzít ten registrační formulář a vyplnit ho nějakými vzorovými údaji. A už jenom tady to těm lidem hrozně moc pomůže, protože když vidí, že tady píšete čísla a mají formát jako datum, tak to bude možná datum narození a tak dále. Takže tam jsou takové jako jednoduché triky, jak se těm lidem dá pomoci. A někdy tam můžou být opravdu i ty administrativní problémy. Tam to není jednotné, ani v rámci České republiky. Někdy je potřeba opravdu k té registraci jenom pas, někdy je potřeba, abyste dokládali složitě vaši adresu, někdy je potřeba, aby se za vás někdo zaručil, nebo abyste splatili nějakou kauci a tak dále. Takže někdy tam ty administrativní problémy pro lidi, kteří nejsou občany České republiky, jsou a v tom třeba nejsou knihovny jednotné. Tak. Ale někdy se to povede a všechny ty bariéry se překonají a ta knihovna potom opravdu funguje jako nějaké místo vzdělávání. Tohle je třeba taky během mých studií v Berlíně. Fotografie mého známého, který je žadatel o azyl z Kamerunu a připravuje se v místní veřejné knihovně na zkoušku z němčiny
aby se mohl přihlásit ke studiu. Takže opravdu se to děje a tohle je už pár let zpátky. Takže si představuju, že v současné době to tam třeba vypadá ještě trochu jinak. Tak. Pokud chceme dělat nějaké změny, pokud si tedy řekneme ano, uznávám, že v naší společnosti dochází k nějakým demografickým změnám a chci na to reagovat, tak jsou různé možnosti. Vlastně můžeme udělat změny na všech úrovních fungování knihovny. Ale vždycky je nejdůležitější vycházet z potřeb té dané lokality. Udělat si nejprve nějakou analýzu a ideálně navázat spolupráci s tou cílovou skupinou, s tím, koho chceme oslovit a udělat ty věci na míru. Stalo se nám taky v loňském roce, že jsme se studenty v Praze připravili nádherný program, připravili jsme týden interkulturních aktivit, měli jsme tam jazykové kurzy, měli jsme tam kulturní, prostě takový večírek, prohlídky po knihovně v různých jazycích, jako velice pestrý program a vůbec nikdo tam nepřišel, protože jsme neměli vůbec žádné kontakty v té dané lokalitě a udělali jsme to prostě jako nově příchozí. Lidé jsme tam prostě přišli a něco jsme jim nabídli, ale to vůbec nefungovalo. Takže vždycky z toho jsme se velice poučili. Takže důležité je opravdu to komunitní plánování a ta velice důkladná analýza předtím, než začneme něco dělat. Například, když jsem byla v New Yorku, v Queensu, tak tam ta knihovna velice dobře funguje. A dokonce dostala ocenění jako knihovna roku právě i protože nabízí služby pro opravdu různorodé obyvatelstvo. Oni mají třeba kurzy ve španělštině, ale počítačové kurzy, protože zjistili, že mexičtí přistěhovalci neumí s počítači. Takže prostě jim udělali takovýhle kurz. A nebo mají kurz v čínštině o mrtvici. Protože zjistili, že tady to onemocnění se hodně vyskytuje mezi čínskou komunitou. Takže prostě to dělají opravdu na míru a oni mají jednoho člověka, který dělá jenom statistiku. A dělá takové krásné barevné mapy jenom té jejich čtvrti a zjišťuje, jak se to obyvatelstvo tam mění, jak se to střídá, ale to je samozřejmě New York, kde ta situace je trochu jiná než u nás. Každopádně ta analýza a znalost, důkladná znalost té naší komunity a spolupráce s ní je jako to klíčové a ve všech doporučeních je to první bod, ze kterého by se mělo vzejít. Tak. My si to ještě všechno projdeme. Co se tak prolíná všemi těmi věcmi, vychází to tedy hlavně z multikulturního vzdělávání, tak jsou dva přístupy, a to je přístup kulturně standardní nebo transkulturní. Ten kulturně standardní přístup vychází z toho, že bychom měli znát navzájem specifika těch cizích kultur a až tomu porozumíme, tak si spolu budeme se spolu moc bavit a budeme spolu vycházet. Takže to vychází z toho, že se naučíme nějaká fakta o cizích zemích a cizích kulturách, o tradicích. Takovým typickým programem v knihovně by byl vietnamský večer, kde se představí Vietnam, kde si třeba ochutnáme vietnamské jídlo, dáme si nějaké rýžové kloboučky a takže poznáme prostě kulturu Vietnamu. Ten druhý přístup, ten transkulturní, ten spíš vychází z toho, co máme společného a z toho, že ta kultura je jenom jedním dílkem naší osobnosti a jenom jedním dílkem, který ovlivňuje naše chování. A takže tenhle přístup se teď více prosazuje a tam třeba takovou typickou akcí by bylo třeba také vaření, ale
budeme vařit všichni spolu a budeme se přitom bavit o tom, jaký máme problémy s manželem nebo s dětma. A nakonec zjistíme, že vlastně, i když je ten člověk z druhé strany planety, tak ty problémy má docela podobné jako my. A jeho osobnost a to, že žije třeba v České republice, ovlivňuje jeho chování mnohdy víc, než třeba ta kultura. A doufám, že jsem to trochu srozumitelně popsala. A teď přijde tedy ta inspirativní čas pro vás a ukážu vám nějaké příklady dobré praxe z knihoven v zahraničí i u nás. A začneme tedy těmi akcemi. Akcemi, které může dělat knihovna a ty můžou být vzdělávací, kulturní a tak dále. A co se týče jazykového vzdělávání, to je taková jako nejtypičtější asi aktivita. Tohle je třeba ve Frankfurtu nad Mohanem, kde mají také velké množství migrantů a tam dělají jazykové kurzy ve spolupráci s lidovou školou a ta knihovna jenom nabízí tu třídu, ten prostor v té knihovně a ta lidová škola zajistí tu výuku. Takže knihovnu to vlastně nic nestojí, ale velice úzce s nimi spolupracují, oni dělají prohlídky po knihovně a nabízí materiály z fondu a tak dále. A ti lidé knihovnu poznávají a pak se stávají třeba jejími uživateli. Podobný model ale fungoval třeba i v Praze městské knihovně, která spolupracovala s Centrem pro integraci cizinců. Co se týče těch jazykových kurzů, tak já bych možná ještě představila model nízkoprahových kurzů, který se učí třeba právě v Centru pro integraci cizinců. A tam ty jazykové kurzy spočívají v tom, že se odučí vždycky za hodinu a půl jedno téma, a jsou nízkoprahové, to znamená, že může přijít kdokoliv, ať má jakoukoliv úroveň znalostí, ať má jakýkoliv rodný jazyk. A ty témata jsou vždycky velice praktická, bylo by to třeba u lékaře, na nákupech, na pohovoru. A jsou zaměřeny na ty praktické fráze, na slovíčka a gramatika se tam učí jenom tak mimochodem. Jenom třeba velice úzký gramatický jev. A takže ty lidé můžou přijít každý týden, každý den, nebo když mají čas, jednou za měsíc. Nebo můžou si vybrat jenom to téma, které je zajímá a přijít. A vy jako lektor nevíte, jestli vám přijde 5 lidí nebo 20 a nevíte, jestli budou umět rusky nebo francouzsky nebo jaká skupina se vám tam sejde. Ale i taková hodina je možná a taková lekce je možná a funguje to a právě pro knihovny je tady ten model poměrně praktický a dal by se i v knihovnách využít a existují rekvalifikační kurzy právě na tady to vzdělávání z heterogenní skupinu. Jazykové vzdělávání může nebo je nějak propojeno i se školní přípravou třeba pro děti, takže se často nabízí také doučování pro děti, většinou je to na bázi dobrovolnictví nebo spolupráce s nějakou dobrovolnickou agenturou. To opět v Praze třeba funguje. A potom můžou být různé konverzační kurzy nebo konverzační vyučování. Tam to může být jeden na jednoho, jako ve formě tandemu, může to být konverzační skupina, může to být nějaké language cafe. A tyhle ty konverzační lekce se poměrně osvědčily. Například v Dánsku už se i zkoumaly dopady tady těch konverzačních hodin a ukázalo se, že opravdu mají nejenom dopad na to jazykové vzdělávání, ale i na nějaké ty kulturní schopnosti, že ty lidé vytvoří mezi sebou nějaké pevné vazby, společně se baví o problémech, které řeší a společně hledají řešení. Takže je to poměrně úspěšný koncept.
přejdeme od jazykového vzdělávání třeba k tomu interkulturnímu, tak můžeme jmenovat příklad z Písku, kde kolegyně Halámková je vystudovaná antropoložka a dělá klasické výukové programy pro školy, jako se dělají a dělají asi ve většině knihoven, ale zaměřuje třeba, je třeba na multikulturalismus nebo na některé jednotlivé kultury a využívá tam právě třeba ty antropologické metody a má to velice zábavnou formu. Vzdělávací akce se může vztahovat i právě k aktuálnímu politickému dění. V loňském roce se dělo spousty besed i v knihovnách na téma migrační vlna, uprchlictví. A tam je potřeba si dávat poměrně velký pozor, protože se můžete dostat jako na křehký led a do kontroverzních situací. A jak jsme slyšeli i od některých našich kolegů, kterým se to třeba vymstilo, že dělali akci na toto téma. A je velice dobré se třeba poradit s odborníky. My určitě jako knihovny můžeme oslovit odborníky z akademického světa nebo třeba z neziskovek, aby nám toho lektora potvrdili, jestli je to v pořádku a jestli tam nedojde k nějakým kontroverzím. Tak je dobré tomu dát nějaký rámec a stanovit nějaké prostě diskuzní pravidla, aby se to nevyhrotilo a nemělo to nějaké až třeba konfliktní důsledky. Co se týče dětí, tak můžeme třeba dělat dvojazyčné předčítání. A tohle to je fotografie z Městské knihovny v Praze, kde probíhají bedinky příběhů ve spolupráci s organizací Imbáze. Tohle je třeba konkrétně Ukrajina. A přečítá se ve dvou jazycích a potom je nějaká výtvarná dílna. A ty děti nemusí ten druhý jazyk ovládat, ale stačí prostě, že slyší, jak zní a seznámí se trošičku s tou kulturou, třeba zjistí, že ty pohádky jsou poměrně podobné. Já jsem se s tím setkala i třeba ve Vídni, kde se četlo česky a přišli tam rodiče a přišli s dětmi a češtinu vůbec neuměli, ale stejně si přišli poslechnout, jak zní Červená krkulka v češtině. A nebo právě ve Frankfurtu se to taky dělá, třeba pro mateřské školky a tam se mi moc líbilo takový jednoduchý nápad, že se jim řekla nějaká základní slova z té pohádky a oni, ty děti, když to slovo slyšeli, tak museli tlesknout. Takže oni bedlivě poslouchali i ten jazyk, který neznali, aby tam identifikovali to krátké slovíčko a tleskli, když to slovo zaznělo. Takže celou dobu napětě poslouchali, ať už to bylo třeba v němčině nebo v turečtině, i když tu turečtinu neovládali všichni. Takže to je taky poměrně hezký nápad. V Liberci tam probíhají vysloveně kulturní pořady nebo diskuzní prolínání kultur. Tam to vzniklo úplně spontánně taky z iniciativy jednoho z knihovníků, který má sám migrační původ. Ale i třeba v Brně proběhla výstava loni na téma migrace. Takže i výstavy probíhají třeba v Jaboku, nebo i u nás v Praze městské knihovně, tam zase to bylo ve spolupráci taky s Amnesty International, vlastně jako tady v tom případě. A další možností výstav je třeba výstava knížek. Jako ta literatura je velice silné téma pro nás, pro knihovny, a můžeme s ním pracovat. A v Hamburku na přelomu loňského roku udělali výstavu knih na téma migrace a bylo to tedy fyzicky v té knihovně, ale zároveň třeba na své webové stránky dali nějakou doporučenou literaturu k tomu tématu
a dali tam i třeba literaturu pro děti, tak aby děti měly možnost se seznámit s tím tématem v přijatelné formě, protože to bylo něco, o čem se mluvilo každodenně. A pro dospělé to bylo myšleno jako možnost získat nějaké informace jinak než z mass médií, přečíst si třeba literaturu, autory ze zemí, z kterých migranti přicházejí a tak dále. Takže to je pro nás zajímavá možnost a třeba i Vysoký úřad komisaře pro migraci a uprchlictví vydal seznam doporučené literatury k uprchlictví. Takže z toho můžeme vycházet, když bychom se třeba sami netroufli tu literaturu hodnotit. A ráda bych vám představila dvě metody, které jsou tak na pomezí kultury a vzdělávání a týkají se tedy nějakého soužití a práce se stereotypy a s předsudky. A první z nich je živá knihovna. A obě ty metody se dají použít v knihovnách. První z nich je živá knihovna. A živá knihovna, možná jste už o tom slyšeli, je knihovna, kde se nepůjčují knížky, ale živí lidé. A jsou to právě lidé, kteří čelí nějakým předsudkům ve svém běžném životě. A v rámci živé knihovny máte možnost jako účastníci, jako čtenáři, si s nimi 20 minut, půl hodiny popovídat. A my jsme nedávno na tohle téma dělali i workshop v Národní knihovně. Takhle to tam vypadalo. A měli jsme pozvaného tady HIV pozitivního transvestitu, člověka bez domova, právě dceru vietnamských rodičů, Vietnamku druhé generace a uprchlici z Afghánistánu. A takže ta tématika může být mnohem širší, nemusí to být vůbec zaměřeno jenom na migraci. A ty lidé prostě si k vám sednou, nebo vy si k ním sednete, vy si je můžete buď vybrat z katalogu, nebo když je to třeba pro školy, tak tam je to trošku zorganizovanější, že jsou přiděleny různé skupinky a s tím člověkem si popovídáte. A to má tak velký efekt, taková jednoduchá věc, jako půl hodiny mluvit s nějakým člověkem, s kterým byste jinak neměli příležitost si promluvit, má takový velký efekt, že ty lidé, když jim dáváme pak třeba nějaké evaluační lístky, tak nám tam píší, jak jsou z toho úplně rozcitlivělí, někdy mají i slzy na krajíčku, někdy se naopak celou dobu smějí a jako má to pro ně velký význam. Velice často to tak hodnotí a přiznávají a největší význam to má často, nebo největší dopad to má často na ty lidi, kteří tam přijdou a s nějakou nedůvěrou a říkají, no, já, mě to vlastně nezajímá, ale tak to teda zkusím. A potom odchází a jsou opravdu nějak pohnutí tím zážitkem. Tak. Další takovou zajímavou metodou je divadlo utlačovaných. A nevím, jestli jste o něm slyšeli, protože třeba to divadlo utlačovaných funguje i tady v Brně. Vznikl v kabinetu sociální práce a tady na Masarykově univerzitě. A to divadlo utlačovaných spočívá v tom, že se sejde nějaká skupina neherců, kteří jako zažili nějaké trable a z těch svých problémů dají dohromady krátkou divadelní hru. Je to vždycky z nějakých autentických zážitků, ale může to být trochu přizpůsobeno, aby to odpovídalo té hře, nějakému příběhu. A oni to odehrají, to má tak 20 minut, a potom to skončí a začne se ta hra hrát odznovu. Ale publikum má tu příležitost, kdykoliv se mu něco nelíbí, kdykoliv je tam nějaká konfliktní situace, z které hlavní hrdina nevychází úplně dobře, tak tu hru může zastavit a kdokoliv z publika může si stoupnout na pódium a odehrát to jinak.
a ty ostatní se musí přizpůsobit té situaci. A je to vlastně zajímavý způsob, jak řešit ty konfliktní situaci, jak opravdu se dostat do té role toho člověka, který třeba musí čelit nějakému útlaku nebo nějaké agresi. A jak byste vy přímo na tom místě reagovali. A jsou z toho opravdu zajímavé zážitky. Přesně zase lidé, kteří říkají, no, kdyby se to stalo mně, tak bych křičel. A tak tam potom stojí na tom pódiu, jsou v té situaci a mlčí, anebo utečou. Protože když potom opravdu se dostanou do té role, tak je to úplně něco jiného, než když o tom vypráví. Takže to je taky velice zajímavá metoda. Věnují se třeba paní Dana More, která je taky autorkou velice zajímavých publikací o interkulturním vzdělávání a učí na Fakultě sociálních věd na Univerzitě Karlovy. Takže to je taková poměrně nová metoda u nás, ale velice zajímavá a ona třeba sama ta Dana More nám nabídla spolupráci s knihovnami. Tak. Co dále knihovny dělají, je například, že přijímají opatření, jakoby trvalé změny ve svém provozu. Když si třeba na fasádu dají slovo knihovna, překlad slova knihovna do různých jazyků, tak tím nejenom usnadní těm lidem identifikaci té budovy, nejenom, že zjistí, že je to knihovna, ale zároveň pochopí, že jsou tam vítáni, když asi je to slovo i v jejich vlastním jazyce. Takže mají právě sloužit k překonání té psychologické bariéry. Tohle je stejný příklad z Berlína, ale abyste si nemysleli, že se to děje jenom v zahraničí, tak tohle je regionální knihovna v Karviné, která udělala to samé. A má překlad slova knihovna na fasádě a to velkým písmem. Určitě, aby vůbec ti lidé se k vám zaregistrovali, tak potřebují nějaké informace, potřebují zjistit, teda, kde ta knihovna je a jak funguje. A tohle je v Berlíně a už je to taky dobrých 7 let zpátky a mají tam přímo u vchodu překlad základních informací o knihovně do 12 jazyků. A my bychom rádi jako Národní knihovna udělali nějaký takový projekt, aby jsme přeložili nějaké základní informace o fungování knihoven do jazyku migrantů. Uvidíme, jestli se nám to v příštím roce povede. A aby jsme to zpřístupnili veškerým knihovnám v České republice. A tam to bylo tedy 7 let zpátky a tohle je v Berlíně v loni, a kdy už tam byly letáčky pro uprchlíky a opět v různých jazycích. Vítáme tady uprchlíky a můžeme vám nabídnout tohleto. Stejně tak třeba Rakouský knihovnický svaz na svých stránkách zpřístupnil překlady základních informací o knihovnách do 30 jazyků a včetně jednoduché němčiny. A zároveň vytvořili takovýhle plakát, který knihovny si také mohou stáhnout, mohou ho použít, který říká vítáme vás. Právě tady to neustálé vítání a vyjadřování toho přátelského přijetí je opravdu velmi důležité. Samozřejmě, když už někoho lákáme k nám do knihovny a vítáme ho tam, tak bychom mu taky měli něco nabídnout. A to třeba cizojazyčný fond a také, aby se v něm mohl orientovat. Takže je důležité myslet na popisky, na orientaci vůbec po budově. Můžeme k tomu použít jak překlady, tak právě třeba piktogramy nebo obrázky. A co se týče fondu, tak samozřejmě to je jako velice těžká otázka. Nemůžeme mít fond nabídku publikací ve všech jazycích pro všechny a vždycky aktuální a tak, aby to bylo vždycky zajímavé.
A samozřejmě, když je to tak jako v mnohých knihovnách, že třeba v ukrajinštině je tam pár desítek knih a to většinou pár desítek let starých, tak se pak nemůžeme divit, že nám tam ty lidé nechodí a nebo si přečtou ty tři knížky, které zajímají a po zbytek života jako už tam do té knihovny nepřijdou. Takže je dobré tady v té věci spolupracovat. Vidíme třeba Moravské zemské knihovně, která spolupracuje s těmi zahraničními instituty a nabízí tu cizojazyčnou literaturu díky těm zahraničním institutům. A můžeme i více zapracovat na cirkulaci toho fondu, nějak si ho knihovny navzájem mezi sebou půjčovat. Já doufám, že díky novému portálu pro knihovny se to bude stále zlepšovat, tady ty služby. Například v Dánsku, tam to mají vysloveně centrálně řízeno, že mají centrální knihovnický institut pro migraci a oni nakupují, ten institut nakupuje celostátně tu literaturu, katalogizuje ji, zpracuje ji a potom rozesílá různé balíčky, které se knihovny mohou objednat a zajišťuje právě taky tu cirkulaci. Takže takovýmhle nějakým centrálním způsobem je také možné to řešit. Příklad zase od nás je třeba z Ostravy, z Vítkovic, kde je speciální pobočka, která není pro Romy, ale i pro všechny, ale je zaměřená na romskou tematiku, na romskou romantickou literaturu. A ještě bych k tomu možná dodala, že tam nejde jenom o to, aby ti lidé ty knížky četli a počovali si je. Ale je to i jako výraz nějakého uznání té kultury. A už jenom to, že samotný ten migrant, anebo i někdo z veřejnosti vidí, že tam ta knížka v té řeči je, tak to prostě dodává nějaký status a nějaké společenské uznání. Co se týče tedy ještě těch opatření, tak ta se mohou týkat i personálu. Samozřejmě je ideální, když personál knihovny nějak zrcadlí tu místní komunitu a jsou tam zastoupeni i lidé z menšin z té komunity. A mají nějaké jazykové znalosti, to třeba právě v Německu nebo v Dánsku je běžné se s tím setkat, nebo v Severní Americe. Tohle to je ale jiný příklad z Barcelony, kde ve velice problematické čtvrti, kde mají velkou komunitu Romů z Rumunska, opravdu z těch rumunských vesnic, a kteří tam bydlí prostě v nějakém vybydleném vězení. A takže tady v té čtvrti si prostě postavili krásnou novou knihovnu. No a samozřejmě tam začaly nějaké problémy, děti tam hrozně zlobily, tak tam postavili nějakého pana z ochranky statného, aby to tam hlídal, aby se tam nic nezničilo. Tak to děti jenom vyprovokovalo, házeli po něm, jako co jim přišlo pod ruku a problémy byly ještě větší. Tak najali externí sociální pracovnici, ta paní, a která se těm dětem věnuje, dělá s nimi úkoly, ale oni třeba s nimi dělají i grafity nebo nějaké různé workshopy a od té doby tam prostě ty problémy, že by úplně zmizely, zase nemůžeme si to idealizovat, ale jako hodně se zmírnili a třeba samotná ředitelka té knihovny mi řekla na dotaz, do čeho by ráda investovala, kdyby měla větší rozpočet, tak mi řekla, že by investovala právě do toho, aby ta sociální pracovnice tam byla na plný úvazek a nejenom na poloviční, protože opravdu má velice jako pozitivní efekt na fungování té knihovny. Takže ten pozitivní přístup se prokazuje jako ten proaktivní, že funguje lépe než ten restriktivní. Tak. A knihovny také vyjadřují nějaký svůj postoj, než jsou úplně apolitické a to například tím, že
opravdu umožní ten přístup. A třeba v Německu v řadě německých knihoven v loni bylo vydáno prohlášení a bylo nějakým způsobem umožněno těm žadatelům o azyl, aby ty knihovny využívaly. Buď tam byla nějaká špendiaktion, nějaký sbírali se peníze na to, aby se z toho zaplatili ty kartičky pro žadatele o azyl, nebo se prostě udělali speciální pravidla pro užívání, když třeba nemáte ještě vyřízenou dokumentaci. Prohlášení vlastně vydala i EBLIDA, jako Evropský svaz knihoven. A v tom prohlášení právě bylo řečeno, že evropské knihovny vítají uprchlíky, že jim mají co nabídnout a sbírali se nějaké příklady právě dobré praxe z toho, co bylo pro uprchlíky děláno. Stejně tak třeba Dánský knihovnický svaz také vítá uprchlíky. Stejně tak IFLA. IFLA také vydala prohlášení týkající se situace kolem uprchlíků a toho, co knihovny pro ně můžou dělat. A sbírali se příklady dobré praxe. A Mezinárodní organizace pro dětskou literaturu IBI, tak ty se zaměřili zase na třeba na děti uprchlíků a vyzývají knihovny k tomu, aby sbírali knížky a aby s těm dětem něco nabídli. Ale upozorňují na to, že nejenom je potřeba pracovat s těmi dětmi uprchlíků, ale i s těmi místními dětmi a připravit je na to, že možná právě budou mít nové sousedy a že možná u nich v třídě a ve třídě bude někdo s tou uprchlickou zkušeností a jak na to mohou reagovat a jak se to dá řešit. Ale postoj můžeme vyjádřit úplně jednoduše třeba oslavou Mezinárodního dne proti diskriminaci, jako tady v Montrealu, kdy dáváme jasně najevo, co tolerujeme, co netolerujeme. A není to proti ničemu. Ale stejně tak to dělá třeba v Dobříši, knihovna v Dobříši. Takže to není jenom v zahraničí. A v Dobříši se slaví Mezinárodní den proti rasismu. Udělali se tam k tomu nějaké akce. Jedna věc, kterou také můžeme změnit, a je to něco, co můžete udělat i vy sami, třeba už dnes nebo zítra, když se setkáte s někým, kdo nemluví úplně dobře česky, tak je právě změna v nějaké komunikaci. Protože možná vy všichni nepracujete v knihovnách a všechny tady ty věci se vás úplně zatím netýkají, tak bych vám chtěla dát nějaké tipy na něco, co se týká každého z nás a každý z nás to může uplatnit. A to jsou právě trošku se zamyslet nad tím, jak komunikujeme, když komunikujeme s někým, kdo neovládá perfektně češtinu. Tak, tam můžeme použít spoustu jednoduchých věcí, které nám pomůžou, aby jsme se dobře dorozuměli. Patří tam třeba jednoduchá čeština, k tomu se vrátíme ještě a rozvedeme to. Jednoduše srozumitelný text, o tom se mluví třeba i v souvislosti s uživateli s mentálním handicapem a existují proto standardy a když napíšete jednoduše srozumitelný text, tak tím pomůžete mnoha cílovým skupinám a jednou z nich je ta skupina migrantů. Ty pravidla jsou jednoduchá, ale ne každý si to třeba hned uvědomí, takže je dobré používat i mezinárodní metodiky. Velice vhodné třeba u textu je používat formát otázka-odpověď. Když plánujete nějakou akci, tak můžete napsat, kde v knihovně, kdy v pondělí 7. A což je pro lidi, kteří neovládají češtinu, mnohem srozumitelnější, než když to napíšete všechno jako do jedné rozsáhlé věty. Můžete používat gesta a mimiku, jako to ve spoustě případů funguje, když máte vstát, pojďte sem, běžte tam. A
Někdy, ale samozřejmě se můžete setkat jako s falešnými kamarády, prostě s takovými gesty, které třeba v jiné kultuře znamenají něco jiného. A typickým příkladem je jako ne, ano, Bulharsku, nebo, no, nebo já vím, že v Jižní Americe se jako délka věcí neukazuje takhle, že by vám neřekli, potřebuji takhle velkou knížku, ale řekli by vám, že jí má být takhle velká. Jak už jsem zmínila, používat v interiéru, v exteriéru symboly, piktogramy, obrázky. Existují třeba i obrázkové slovníky, kde jsou jenom prostě tematicky seřazené nějaké jednoduché obrázky a vy komunikujete s tím člověkem jenom tím, že mu ukazujete ty obrázky. A potom je dobré znát komunikační chyby a k tomu vzniklo takové pěkné video, které vám tady teď pustím, které je právě od Centra pro integraci cizinců. Jen, co si dáte? Jeden černý čaj s mlékem, prosím. OK, one black tea with milk and... All the light pipe, please. Gardo, pojď sem! Já mu nerozumím. Jedno bernou, prosím. Jednoduché nebo páteční, nerozumím. Tam zpátky. Nemáš baterky? Tady. Jedno lehký ouský. Ne, ty zelený modrý, ty jsem ti říkala. Tady. Hele, můžeš ti dát drobný za liter. Tak myslím, že tady to video hezky shrnuje ty komunikační chyby, které tam byly, a to sice, že často se stává, že jakmile člověk slyší nějaký akcent, nějaký přízvuk, tak začne odpovídat v angličtině, což jako se vám může zdát přátelské, ale někteří ti migranti z toho vůbec radost nemají, někteří z nich vůbec anglicky neumí, mluví mnohem líp česky než anglicky. A někteří z nich si chtějí procvičovat taky někdy češtinu, jak se to mají naučit, když jako jim všichni odpovídají anglicky. To jako na kurzech češtiny se to velice často zmiňuje, že prostě nemají vůbec příležitost někdy si promluvit česky. A že lidi s nimi mluvit česky nechtějí, že radši než mít trpělivost a mluvit nějak srozumitelně v češtině, tak hned se přejde do angličtiny. Bylo tam zmíněno to křičení, to je velice typické, jako, že se křičí, aby se lépe rozumělo, to není úplně potřeba. Je potřeba mluvit srozumitelně, ale není potřeba zvyšovat hlas. A potom tam bylo zmíněno to tykání. Já nevím, jestli vy jste se s tím setkali, já třeba osobně ne, ale často jsem to slyšela, že se tyká zvláště ve vietnamských večerkách. A že potom třeba ti lidé tykají na úřadech a když si vyřizují třeba svoje povolení k pobytu a kdo se jim má divit, jako když to převzali od místní. Pokud si chceme bavit nějaké jednoduché češtině, tak je dobré. Ono to není tak těžké, vlastně to nejsou žádná převratná pravidla, ale často se to lidé neuvědomují a já jsem často v těch situacích a vidím, že ti lidé se prostě nesnaží. Takže reálný příklad, moje kamarádka, která je z Německa a neumí ještě dobře česky, tak na otázku, jak se máš, dostala odpověď přiměřeně situaci. Jako pokud odpovídáte přiměřeně situaci, nebo jak se máš. No to víš, dneska mě šefová pozvala na kobereček, no tak já, ale nakonec toho nic nebylo.
tak ten člověk možná porozumí šéf koberec a odnese si z toho jako nějaký úplně jiný příběh. A nebo často jako to hodně vidím u starší generace, že používají různé příměry a přísloví právě, jak se máte, no to víte, jak si kdo ustele. A ten člověk, který nemá jako ty přísloví, to je úroveň C2 prostě jazykových znalostí, a ten člověk, pokud tyhle ty znalosti nemá, tak si z té konverzace s vámi vůbec nic neodnese, většinou se na vás usmívá a kývá vám a odejde. Takže jenom trošku se zamyslet nad tím, co ten člověk může znát, a používat nějaký přiměřený jazyk, nehovorový, a i když třeba my už v kurzech češtiny učíme spíše hovorové třeba koncovky, aby ti lidé používali to, co opravdu slyší na ulici, ale opravdu ty příměry nebo přirovnání, tak tomu se vyvarovat. Mluvit určitě pomalu, zřetelně, tak to je jasné, ale spoustě lidem to nedojde. Používat krátké věty, uvědomit si, jestli vůbec jsme v klidném prostředí, radši toho člověka jako někam odvést za roh, kde není hluk, aby nám dobře rozuměl. Tam také je důležité, aby se nemluvilo více lidí přes sebe. Někdy v dobré víře, že to umíme vysvětlit lépe než kolegyně, tak na toho uživatele křičíme jedna přes druhou a ten chudák z toho vůbec nic nemá. Zaměřit se na klíčová slova a ta klíčová slova třeba opisovat, dávat příklady, tak aby ten člověk tomu mohl rozumět. Používat mezinárodní slova. To vám pomůže u některých, u lidí, kteří ovládají jako jisté jazyky, ale třeba u lidí, kteří ovládají jenom nějaký asijský jazyk, tak vám to asi nepomůže. A potom sami zjistíte, že oni to i sami používají. Oni vám řeknou, no já chci praktikovat češtinu, řeknou vám procvičovat. Ale vy taky, jako když opisujete právě ty slova, tak tyhle ty mezinárodní výrazy můžete použít a jim to moc pomůže. A určitě zopakujte to nejdůležitější, pokud je třeba zvete na nějaký kurz nebo jim vysvětlujete cestu, tak je dobré to zopakovat a trochu si zjistit, jestli vám opravdu rozuměli. Tam je tendence toho, že ten člověk je zvyklý na to, že všemu nerozumí, ale nějak si interpretuje ty slova, které vychytá z té vaší řeči. Takže někdy si to zinterpretuje špatně, takže je dobré se ho trošku si ho přizkoušet nebo si ověřit tomu, to je, že vám dobře rozuměl. Dobré je třeba používat modální slovesa, to se většinou učí poměrně brzy, takové musím, mohu, musíte, takže tomu by mohli rozumět. Určitě nepoužívat nějaké zdvořilostní fráze. Bylo by hezké, kdybyste nám přinesl dneska tu knížku zpátky. Prostě musíte přinést knížku. Takže když se nad tím člověk trošku zamyslí a bude se na to soustředit a bude mít trpělivost, tak to určitě bude fungovat. A není právě potřeba používat nějaký zprostředkovací jazyk. Tak a na závěr bych ještě něco řekla k té současné situaci. Knihovnictví v České republice v souvislosti s touto problematikou proběhl třeba výzkum Centra občanského vzdělávání, o tom už jste možná tady slyšeli, když tady byl pan Čáp, a tam se ukázalo, že knihovny migrantům a třeba etnickým skupinám se věnují opravdu velice okrajově, jsou to nepatrná procenta knihoven, které se tomu uceleně věnují. Stejně tak výzkum z roku 2014 potvrdil, že je to nějakých třeba 7% knihoven,
které se cíleně na migranty, menšiny, cizince zaměřují, a to si musíme uvědomit, že to vyplnili aktivní knihovny. Knihovny, které se mají čím pochlubit. Takže ta reálná situace bude ještě horší. My jsme třeba dělali také studentský výzkum a tam jsme se zaměřovali naopak na, nedotazovali jsme se knihoven, ale dotazovali jsme se samotných migrantů na to, jestli užívají knihovny v České republice, jestli je užívali v zemi původu a tak dále. A tam opravdu se potvrdilo zase to, jak důležité je to přátelské prostředí, to vítání, ten pocit, že jsem tam dobře přijímán. Takže to vyjádřilo několik z respondentů jako velice důležité. A potom se tam ukázalo třeba to, že ty knihovny těch národnostních institutů můžou sloužit i jako takový ostrůvek té kultury v dané zemi, a pro některé je to třeba dobré, ale třeba respondent z Německa nám řekl, no, já do toho Goethe institutu nechodím, protože tam je to moc německý. Já žiju tady, chci žít tady a nechci žít v Německu. Já chci chodit do české knihovny a chci, možná bych tam také rád něco našel v němčině, ale primárně se zajímám prostě o to místo, kde teď či, kde mám teď svou manželku a kde chci žít i prostě další několik desítek let. Takže nemůžeme vycházet z toho, že oni jenom chtějí číst ve svém rodném jazyce. Třeba zjistíte, že to vůbec nechtějí. Tak. A co můžete udělat přímo vy, co se týká vás, z toho, co se v současné době děje? Můžete se přihlásit třeba do e-mailové skupiny, kterou jsme letos založili, která se věnuje tomu tématu interkulturního knihovnictví a kde si vyměňujeme informace tady z té oblasti. A zatím tam píšu především já, ale doufám, že časem se to více rozjede. Píšu se v současné době metodiky pro tu práci knihoven v kulturně různorodé společnosti, takže na těch metodikách se také můžete podílet, můžete třeba připomínkovat, za to vám budeme velmi vděční. Můžete se věnovat výzkumu tady v té oblasti, právě třeba téma cizojazyčné akvizice pro ty migrantské skupiny je jako velice zajímavé a bylo by velice potřeba, aby se tomu někdo věnoval, nebo právě třeba knihovna v místech, kde jsou ty pobytová zařízení, nebo informační gramotnosti, jak jsme se přesvědčili, propojení té informační gramotnosti a třeba té loňské takzvané migrační vlny, tak on nabízí velký prostor pro nás jako informační specialisty. Můžete se zúčastnit vzdělávacích akcí, především třeba v Knihovnickém institutu nějaké další akce k tomuto tématu určitě chystáme. Můžete stát dobrovolníky, můžete učit češtinu nebo třeba doprovázet migranty a můžete být aktivní v různých směrech. Tak, odkud můžete čerpat informace, existují doporučení IFLA, nějaké směrnice. Skvělé jsou publikace z projektu Multikulturního centra, které jsou elektronicky na stránkách Libraries for All. To vám tam ještě ukážu. Případně vytištěné mám nějaké taky v Praze, teda v Národní knihovně. Z projektu Biblioeduka vznikl manuál vlastně pro multikulturní výchovu v knihovnách. Taková metodická příručka, takže to lze také využít, tam vznikly velice zajímavé materiály a také jsem vám dala dohromady nějaký seznam doporučených knih a článků, takže to najdete potom v té prezentaci, stejně tak odkazy na nějaké webové stránky k tomuto tématu. A pokud byste se rozhodli,
že vás tohle téma zajímá, tak můžete spolupracovat s řadou neziskových organizací, a aby tam nebyly jenom pražské, tak tam třeba tady v Brně působící Nesehnutí, anebo krajská vlastně organizace pro integraci cizinců, která ale také spolupracuje s neziskovkami v Jihomoravském kraji. A právě Multikulturní centrum mělo několik projektů přímo pro knihovny a stále třeba dělá vzdělávací projekty pro knihovny. A to je od Centrum pro integraci cizinců, se zase vysloveně věnuje jazyku a učení jazyka, češtiny tedy konkrétně. A má k tomu také zajímavé metodiky, zajímavé kurzy. Meta se věnuje třeba mladým migrantům, dělají třeba teď přípravné kurzy pro migranty, kteří se chystají nastoupit do českého vzdělávacího systému. Tak směle do toho. A pokud máte nějaké dotazy, tak se na mě obraťte. Máte nějaké dotazy? Pokud by vás napadlo něco třeba později, určitě mi můžete napsat na moji mailovou adresu, pokud byste chtěli zapojit třeba do té e-mailové skupiny, neváhejte mi napsat na tu e-mailovou adresu. Já se možná zeptám, jestli udržujete kontakty s těmi lidmi, které vlastně jste navštívila v těch jednotlivých zemích, v těch jednotlivých knihovnách, a jste schopná nějak jako sledovat třeba to, co oni tam dělají, knihovníci nebo ti sociální pracovníci. Nebo jestli jsou to taková setkání jakoby na jednu chvíli, že prostě jedete do té země a vytipujete si tam to, že navštívíte teda nějakou konkrétní knihovnu a je to prostě jedinečné setkání v tu danou dobu, v tu danou chvíli. Musím teda přiznat, že ve většině případů je to jako spojeno s nějakou příležitostí a jsou to třeba jednorázové stáže nebo výzkumy. Ale někdy se mi stane, že se společně nějak setkáme při jiné příležitosti. Teď se mi třeba stalo, že jsem četla zajímavý článek a zjistila jsem, že autorka je dívka nebo kamarádka, se kterou jsem se seznámila na konferenci a tak jsem vlastně zjistila o postupu jejího výzkumu a o postupu jejich aktivit a tak dále. Dobře, děkuju. Ještě se možná teda zeptám, jestli je něco, co vás nějak překvapilo výrazně, jak pozitivně, tak negativně. Jestli máte teda z těch zážitků z zahraničí především nějaký hodně nějaký silný dojem, který by vás něco zanechal, nějak výrazně silný. To jsem se snažila vám vyjmenovat některé ty příklady, které na mě udělaly velký dojem. Opravdu třeba to, že v té Kanadě ta knihovna je první místo, které ti lidé navštíví a dříve, než opravdu začnou hledat práci. A to se jim opravdu potvrdilo, taky dělali dotazníkové šetření. A tak to jako na mě udělalo velký dojem. A některé potom právě třeba osobní příběhy lidí, kterým ta knihovna opravdu jako usnadnila velice cestu do té nové země, do té nové společnosti. Tak jo, děkuju. Tak sobecenstvo, ještě nějaký dotaz nebo podnět? Tak necháme asi studenty popřemýšlet a tak se vám určitě ozvou, kdyby třeba je to téma i zajímalo. Byly tady zajímavé tipy i na ty diplomové práce, na ty výzkumy, takže jestli je tady někdo, kdo se chystá na diplomku, tak určitě je tady možnost i tady do tohoto tématu se pustit. To třeba za mě to je jako pozitivní věc, že se otevřely zase nové cesty vlastně k výzkumným tématům pro knihovníky. Tak děkuji moc.